Petr Michnev a Matěj Vocel vyhráli ve čtvrtfinále čtyř hry na dvojici Xander Groen, Nils Lotzma po setech 5-7, 6-4, 10-5. Petře, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Pro nás to bylo velmi složité ze začátku, myslím, že soupeři hráli dobře. A Nils, dá se říct, že to držel. Set a půl, byli jsme vlastně set dolů, break ještě k tomu dolů. Takže nakonec jsme si nějak našli vnitřní sílu. Já osobně se přiznám, že jsem měl problém se rozjet ze začátku, byl jsem takový ospalý nějaký, ale pak se nám to povedlo, rozehráli jsme se a už to bylo lepší, už to bylo hodně lepší, byli jsme schopni je breaknout a drželi jsme si pak v pohodě servisy, takže jsme určitě rádi, že jsme to zvládli, protože to bylo těžký první kolo pro nás. Mati, vlastně podle, nebo vypadalo to, že to je velmi kvalitní zápas. Měl jste dostatek sil po dvou hře? Určitě já měl dostatek sil, byl to velice těžký zápas. Pro nás jsme byli předsazení, takže pro nás první kolo. Myslím si, že soupeři hráli dobře, hlavně ta Lucma, musím říct. A ze začátku jsme se podle mě tak hledali, jako že hrajeme poprvé spolu, tak jsme se tak hledali, kdo co, jak hraje, co můžeme předvíst, a pak jsme se už rozjeli, když jsme byli break dole, nějak jsme tam trfili returny a pak už jsme byli lepší. V prvním setu jste dvakrát měli na soupeřově podání no ad, jednou jste dokonce vedli už 0-40. Co tam chybělo k tomu, abyste soupeře breakli už v prvním setu jako první? Možná větší klid, tam ale ve dvou momentech možná, kdybychom byli klidnější a rozehráli to třeba a zahráli možná chytřeji, tak by to bylo lepší. My jsme do toho chtěli jít, my jsme vlastně se snažili hrát agresivně, no a dvakrát nám to nevyšlo a z těch dalších zbývajících třech breakballů zaservíroval, myslím, že i Nils, i jeho partia Groen zaservírovali doslušně, takže tam bylo to takové, možná jsme měli dvě takové menší šance, ale to tak je, že prostě to občas nevyjde. V prvním setu jste nakonec, Matěj, ztratil podání vy v závěru a asi vás to hodně mrzelo. Vy jste ztratil potom na začátku druhého setu. Petře, jak jste viděl tu vaši ztrátu servisu? Myslím, že jsem tam dal jednoho debla. Hrálo se dost přes druhý servis, takže docela jsem asi... Bylo to vlastně s novýma balonama, že no, to by se nemělo stát, to se dá říct, že to byl můj set, no, že kdyby jsme si podrželi, tak v tom tiebreaku to třeba dopadlo jinak, ale nebylo to dobrý, no. Příště musím se víc koncentrovat a rád víc na první servis, snad se mi to povede a poučím se z toho. Vlastně na začátku druhé série jste, Mati, ztratil servis vy, ale paradoxně se zdálo, že vás to docela nabudilo, protože při tom následném gemu jste zahrál opravdu skvěle. Jak jste si vzali ten break zpátky? No tak určitě, tam v tom gemu, nevím, jestli to bylo přes novet nebo nějak, že měli 40-30, ale já si pamatuju, že nás tam Nils dvakrát... Vlastně já jsem trefil první servis a jednou mi urazil z toho return a po druhý prohodil po laně, takže zahrál fakt dobrý returny a nedá se nic dělat. No a my jsme v podstatě, nás to akrát nabudil, řekli jsme si, že takhle ne, že prostě to neodezná, že budeme bojovat, a pak jsme naštěstí trefili mi ty returny a vedli jsme se. Bylo to přes no ad, soupeři vedli 2-0, pak jste si ale dvakrát v řadě vzali servis soupeře. Tam jste byli docela v laufu. Tam jo, tam se to docela sešlo, že jsme, že i ty energie se, jsme i našli v sobě, že jsme byli prostě takový nabuzení, řekli jsme si, jak Matěj říkal, že ne, prostě, že takhle to dál nepůjde, že ať si to soupeři můžeme prohrát, ale ať si to soupeři uhrají a ne, že my jim to dáme, takže s tímhle mindsetem jsme do toho šli a bylo to lepší, no, bylo to mnohem lepší a podařilo se nám fakt 4 gamy zahrát hodně, hodně dobře, výborně, asi takhle. Jak bychom měli hrát normálně, no. Potom rozhodoval super tiebreak, v něm jste od začátku tahali za delší konec. Jak jste ho viděl, Mati? No, začali jsme hned úspěšně, že jsme hned měli mini break, pak jsme si podle mě nějak podrželi, nebo... Bylo to 1-1. 1-1, pak jsem... pak nás prohodil jednoručákem, neuvěřitelný balon, nedal se nic dělat. No a...
prostě tam už jsme, myslím si, že tam už jsme vlastně cítili, že jsme lepší, oni už byli takový trošku položený, že soupeři si tam na něco stěžovali, takže byli trošku skleslí, že vedli, no. My už jsme byli, jak jste říkal, v laufu a už jsme hráli líp, lepší komunikace, líp jsme se tak hejbali, všechno bylo lepší. Vy vlastně jste s Nilsem kamarád, vy jste spolu na výjezdu bydleli. Na druhou stranu tady byla nějaká kontroverze, kdy se jeho parťák si stěžoval, zavolal si supervizorku. O co šlo, víte? Mu se nelíbilo, že jsme nějak komunikovali mezi prvním a druhým servisem jejich, že ho to snad rušilo nebo něco, ale nám se spíš zdálo, že nás chtěl jakkoliv rozhodit, protože si tam pak stěžovali na další věci, které bychom nechtěli teď rozebírat, ale zkoušel toho dost na nás, no. Já myslím, že i Neil se tomu trošku smál, protože věděl, že je prostě, že to vlastně, že to není nutné, no, že to je normální jakoby zápas, no, ale... Ještě bych se chtěl zeptat, vy jste tam několikrát byl prohozen po lajně, pak jste si dokonce svému parťákovi omlouval. No, já jsem byl párkrát dost zmatený, protože jsem po výborném returnu jsem myslel, že protihráč bude přebíhat, tak jsem trošku couval, že možná pomůžu vykrýt kurt, ale to byla úplná blbost. Nakonec soupeř nepřeběhl a Nils mě prohodil, pak mě zas prohodil prostě jinak. Přiznám se, že jsem dost zmatený v tomhle občas, v tom deblu, protože nehraju ho tak často, jak jsem ho hrával, ty zápasy mi chybí, takže já občas nevím moc, kdy mám přeběhnout, kdy zůstat, kdy, jak zareagovat, ta reakce je pomalejší, ale já doufám, že se to zase lepší, no. Čím více zápasů budu hrát, tím to bude lepší a snad to bude zase dobrý. Nils Locma tady na tvrdém povrchu byl ve finále, kde jste ho porazil v zimě tady v hale. Stejně zajímavou postavou je Xander Groen, kterému je 48 let a vlastně první turnaj na okruhu ATP, který vyhrál Roger Federer, byl právě ve čtyřhře se Xanderem Groenem v roce 1999. Potom vyhrál turnaj i s Goranem Ivaniševičem ve čtyřhře. Jak byste zhodnotili výkonnost tohoto tenisty, který je v podstatě o generaci starší než vy oba? Tak určitě bylo to vidět, že ty zkušenosti věděl, kde má stát, co hrát, co v jaký situaci zahrát. V podstatě na síti velice šikovná ruka, jakákoliv rána, cokoliv do něj jsme dali, tak jenom prostě nastavil a dal nám to ještě horší, takže cit v ruce neuvěřitelný a my jsme se snažili využít toho, že mu to trošku budeme tam kikovat, aby mu to skákalo, že přece na to v té době, kdy to hrál, tak to tak nehráli si myslím, takže využili jsme toho, pak jsme na to přišli, že mu to vadilo a to byl ten hlavní kámen úrazu v tom deblu. Byl nejvýše na žebříčku v roce 1997, což už je 20 let. Byl 61. na světě ve čtyřhře. Doplnil byste něco k tomu, co říkal Matěj? Ne, tak určitě šlo vidět, že to byl výborný hráč před 20 lety. Výborně podával, chodil rychle na síť, prostě v ruce to měl fakt neuvěřitelně, několikrát nás tam z backendu prohodil, takže výborný, já myslím, že určitě své kvality má i v tomhle věku a já si myslím, že když my to takhle budeme hrát ve 48 nebo v 50 letech, tak můžeme být jenom rádi. Vlastně ve čtvrt, nebo teď jste uspěli ve čtvrtfinále, v semifinále vás čeká polská dvojice Grzegorczyk Kowalczyk. Co by na ně mohlo platit a znáte vaše protihráče? Jo, tak já už Kowalczyka znám dobře, už jsem proti němu hrál asi dvakrát, máme to 1-1, takže vím, co od něho čekat, jak hraje. No a podle mě ten jeho parťák, to je podle mě jeho svěřenec, stejně jsem přišel na turnaj, takže budeme doufat, že bude třeba trošku nervózní a budeme to určitě hrát přes něj, protože Kowalczyk je daleko zkušenější a taky byl podle mě ve stovce v deblu někde, takže určitě to umí. A jak to máte vy s polskými protihráči?
Jo, proti Kovalčíkovi jsme taky hráli několik debulů, teď si vybavuju jeden ze zimy z Říčan, kde jsme prohráli v Super Breaku a on hrál s Panfilem a já s Báderem, Sebastianem, takže víme, co asi tak, že se známe všichni tak nějak z těch turnajů. A jeho parťák, to vlastně se přiznám, že nevím, to bude nějaký junior, asi solidní, takže určitě to bude dobrý debl. Já doufám, že budeme hrát dobře. A když budeme hrát dobře, tak by to mělo jít, si myslím. Grigorčíkovi je 18, ale vlastně ve dvouhře tady vůbec nehrál. Ještě jak se budete připravovat na zítřejší den, protože vás oba čeká čtvrtfinále dvouhry a ještě navíc semifinále čtyřhry. No tak půjdeme si ještě lehce vyťukat, zahrajeme si tak chvilku, aby jsme to ještě dostali do ruky a pak asi půjdeme odpočívat, dáme si něco dobrého k jídlu a půjdeme si asi, nebo já si půjdu lehnout asi, abych měl dost sil. A vy? Jo, tak určitě nějak podobně, už odpočívat, no na zítřek.